22 milionů na přímou a konkrétní podporu obyvatelům kraje. Více psychologické pomoci v terénu, rozvoj terénní a paliativní péče a také pomoc rodinám v tíživých situacích. Dalších 10 milionů korun na podporu rodinné politiky. Míří do obcí, měst, neziskových organizací a pro neformálně pečující. Kraj i nadále podporuje města a obce, aby stavěly bezbariérové byty pro svoje občany, kteří potřebují určitou míru podpory anebo sociální službu. Děláme politiku, která umožňuje rodinám zůstat spolu.